Dneska se nacházíme na fotbalovém stadionu Vyžďáře nad Sázavou, kde probíhá jakoby nábor do fotbalového oddílu. Akci se snažíme pořádat každý rok. Měsíc náboru využíváme prakticky pravidelně už možná nějakých 6-7 let, ale jinak děláme i svý nábory samozřejmě. Na podzim děláme vlastní nábory a na jaře děláme měsíc náboru, kde nám pomáhá FAČE. Dneska tady mělo přijít přibližně 250 dětí, takže jsme, tak aby ty děcka tady nestály, tak jsme se snažili připravit 12 až 13 stanovišť. I když je to fotbalový den nebo nábor, tak je to spíš jakoby na fotbalový a sportovní rozvoj. To znamená, děcka si tady mohly vyzkoušet všechno. Máme to spíš založený na hrách. Po loňských, předloňských zkušenostech a bohatých zážitcích jsme nemohli odolat, takže jsme rádi, že jsme byli opět pozváni a přišli jsme v plném počtu. Naprostá spokojenost, děti se na to těší. Právě jsem říkala, že bereme i mladší děti a vůbec tam není nějaký problém, že by nezvládali. A jak ty děti s tím srdcem úžasně prostě jdou do toho za cenu, že spadnou, nekňourají nic. Prostě tohle mě vzalo a dětem se to a taky nejvíc líbilo, jo? Že si mezi sebou zahráli, že ten chytil gól a paráda. Mě nejvíce bavilo hrát fotbal. Už chodím na hasiče, umělecký kroužek a budu chodit na fotbal.